Tohle video je pro tebe. Nemusíš o sobě vůbec pochybovat. Možná, že to, co cítíš, tak třeba nechci říct svým kamarádům, ale nepochybuj o tom, že jsi na správné cestě. Zkus třeba si vzpomenout na moment, kdy jsi se cítila opravdu perfektní, spokojená, vědomá, autentická a představ si, že takhle se můžeš cítit pořád. Já a naše lektorky ti s tím moc rádi pomůžeme. Měla jsem období, kdy jsem cítila, že jdu trochu proti sobě. Jeden večírek střídal druhý, hodně kocovin, pořád dokola. V 25 jsem dokonce cítila tlak na hrudi a někdy jsem si připadala jak vyšťavený pomeranč. A tak jsem začala hledat, jak vůbec začít, potom jak pokračovat a potom zase jak nezačínat pořád znova. A hledala jsem na kurzech, v knížkách, na Bali, v Indii a všechno mi něco dalo, ale pořád mi tady něco chybělo. Světnice je prostor, kde můžeš ukotvit své opravdové já, vyčistit svoji minulost a zbavit se nesmyslných přesvědčení o sobě, přestat se sebe mrskat a spojit se se svojí opravdovou esencí a hlavně se začít mít opravdu ráda. Já myslím, že teďka už asi cítíš, jestli je světnice pro tebe. Jestli jo, ona se ti stejně zavolá. Já ti věřím, tak si taky věř. Ty to dokážeš sama. Já a naše lektorky jsme jenom průvodkyně.